Dneska si ukážeme, jak do Minecraftu dát mody. Počkej, já jenom zvětším tohle, aby viděli lid, nebo tak, dobrý. Tak já mám tady tablet, neusíte jenom. A tady máte tři věci, co... Tyhle tři věci. Jedna věc se jmenuje, počkat, já to přečtu takhle, blok klaune, nebo já vám to takhle ukážu, aby si to můžete napsat, nebo stopnout. Tady potom druhá věc se jmenuje takhle, mod of minutes a potom Minecraft P Pocket Edition. Tak ten Minecraft tady nebudeme používat, takže dejte tohle. Až to budete mít stáhnutý. Takhle. A teď se mi to načítá. Já s tím moc neumím. Počkat, tak jo, drž. Tablet? Asi jo, jak říkal Oliver, tak asi nejsme moc rozumět, takže můžeme mluvit, ty řekni teď a já taky dohromady. Musíme mluvit hezky pomalu. Takže, dáte si, chcete zbraně, tak máte 1.13, 0.13, 0. Tak dejte dolů. Přečtěte si tady různé zbraně a různé fotky si tady prohlídněte. Tady máte video. Půjdete dolů, když si to nebudete chtít číst, tady dáte install a ono se vám to instaluje. Potom, když se vám to se instaluje ještě po druhé, teď mi to cílem, až to budeme mít instalovaný. Tak jo, letičky, nám už se to stavuje podsvětí. Vidíte, že už máme 44%. Teďka, jak to rychle stoupá, už máme 70, 80, 90. No a teďka dáte tohle tlačítko. Tohle. Dáte tam LMPOTRT. Já to nečtu, protože ono je to trochu těžké slovo, takže si to můžete když tak přečíst. A dáte tohle tlačítko, jak jsem říkal. Ono se vám to ukáže znova. A vy to máčknete znova. A teďka, jak se vám, ono už se vám to stáhlo. Půjdete pryč a dáte Minecraft, ten druhý, jak jsme to instalovali. Tam ten Minecraft potřebujete jenom k tomu, abyste měli nějaký Minecraft. A tady. Teďka budete čekat. Jak vidíte, tak už tady máme šroubovák. Vidíte? A vy ho kliknete na něj. Co mám děláte? Dáte instalovat, znova instalovat. Ne cel, ale instalovat. Ono se vám to instaluje, počkáte do 79% a už to budete mít všechno kompletní a bude vám fungovat mody. A můžete se koukat zatím na telku. Ale my už máme 50, 60, 79%, skoro. Tak a mám to. Teďka dáte oko, jaký, já jsem vám to neukázal, to je jedno, potom se vám tam ukáže oko. Dáte ten šroubovák a dáte to druhý, co najdete, a tam je mod. A když tam máte tohle, tak je to jakože funkční. Takže já vám to vypnu a teďka, máte vlastně jakože ho máte vypnutý. A když se ho zapnete, tak zmáčknete Enable a zmáčknete ho teda. A ono se vám to zapne. Půjdete do Minecraftu, zmáčknete oko zase. Půjdete do Minecraftu, tady si vytvoříte svět. Určitě nekonečnou, tam je to. Můžete si instalovat ty auta, já už to tam mám na tabletu, ale já tím tabletem natáčím, takže to nemůžu ukázat. Já jdu sem. A počkat sem. Máte zombie hlavy, to se hodí. To jsou ve skutečnosti zbraně. Počkat. Podržte. Trochu se vám to asi teklo. Tak to je konec, počkej, já jim to chci ukázat. My to stříhneme a už řekneme vám. Takže tohle se mi tam nikdy neukázalo, zombie hlavy. Nevím, co to znamená, když tak napište. Fakt nevím. Tohle se mi tam nestalo a přijde mi to nějaký divný. A když tu zombie hlavu můžete stříhat. Tohle je třeba raketomet, který střílí 4 náboje. Koukejte, tady, co nemíte. Možná, že se to strašně seká. A nebo je to bugnutý, tak jo, ahoj. Čus! Čau! A my vám v příštím díle ukážeme, jak fakt ty zbraně vypadají. Ahoj.